Nové vraždy v Rýmorg. Zima, uvažoval Louis, není období pro starce. Sníh, jenž ležel v ulicích Paříže na 10 cm vysoko, ho mrazil až do morku kostí. To, co jako dítě vítal jásotem, nyní proklínal. Nenáviděl to tu z celé duše. Nesnášel koulování dětí, vřískot, výbuchy smíchu, slzy. Také mu šli na nervy mladí milenci, pro něž bylo vrcholem štěstí, když se mohli společně vystavovat sněhové metelici, sténání, polibky, slzy. Bylo to nechutné a únavné a on by ze všeho nejraději byl ve Fort Lauderdale, kde bude jistě svítit slunce. Ale telegram od Kateřiny, třeba že poněkud zastřený mlhou neurčitosti, byl naléhavý a přátelské svazky, jež ho k ní poutali, nezaznamenali dobrých 50 let jedinou trhlinku. Byl to kvůli ní a jejímu bratrovi Filipovi. Jakkoliv měl pocit, že mu v téhle zemi ledu řídne krev, bylo pošetilé si stýskat. Přijel za voláním minulosti a kdyby Paříž hořela, dostavil by se stejně rychle a ochotně. Kromě toho, Paříž byla městem jeho matky. Narodila se na Diderotově bulváru ještě předtím, než si z města stačili udělat své rejdiště volnomyšlenkářští architekti a sociální inženýři. Pokaždé, když se sem Louis vracel, obrňoval srdce, aby ve zdraví přestál ta další znesvěcení, která ho tu čekala. I když musel připustit, že poslední dobou už nejsou tak častá. To celoevropská recese přiměla vládu, aby nechávala své buldozery častěji odpočívat. Přesto však rok od roku končilo stále více krásných domů v troskách. Občas zmizela z povrchu zemského i celá ulice. Dokonce i Rýmorg. Louis samozřejmě mýval své pochybnosti, zda tato neblaze proslulá ulice ve skutečnosti vůbec kdy existovala. Ale jak mu přibývala léta, nacházel stále méně důvodů rozlišovat mezi fakty a fikcí. Tento velký předěl se snad týkal mladíků, kteří dosud museli smlouvat se životem. Ale pro starce, Louisovi bylo 73, byl takový rozdíl čistě akademickou záležitostí. Co záleží na tom, co je pravda a co lež, co je skutečné a co vymyšlené. Jemu se to všechno, ty poloviční lži i pravdy, slévalo v hlavě v jeden pramen jeho životního příběhu. Možná, že Rýmorg skutečně existovala tak, jak ji ve svém nesmrtelném příběhu vylíčil Edgar Allan Poe. Možná, že byla pouhým výplodem jeho invence. Ať tak nebo tak, tu notoricky známou ulici byste na mapě Paříže hledali marně. Snad byl Louis i trochu zklamaný, když Rýmorg nenašel. Konec konců byla v jistém smyslu součástí odkazu jeho předků. Pokud byly pravdivé příběhy, které slýchával už jako chlapec, potom o událostech popsaných v povídce vraždy v Rýmorg vyprávěl panu Pouovi Louisův dědeček. Matka byla na to, že se její otec na toulkách Amerikou setkal se slavným spisovatelem, nemálo patřičně pyšná. Dědeček býval světoběžník, který nejspíš propadal zoufalství, pokud alespoň jednou do týdne nenavštívil nějaké pro něj nové město. A zimu roku 1835 trávil ve virginském Richmondu. Počasí bylo pod psa, možná ne nepodobné tomu, jímž Louis právě tolik trpěl. A tak se jedné noci dědeček uchýlil do kterého si richmondského baru a tady skryt před nápory ostrého větru se setkal s malým, tmavým a melancholicky vyhlížejícím mladíkem, jenž si nechal říkat Eddie.
Byl zřejmě považován do jisté míry za místní celebritu, protože se svou povídkou Rukopis v láhvi vyhrál cenu týdenníku Baltimore Saturday Visitor. Onen mladík se jmenoval Edgar Allan Poe. Ti dva spolu strávili u sklenky celý večer a skutečně tomu tak bylo. Poe z Lewisova dědečka poznenáhlo vytahal spoustu bizarních, tajemných a morbidních příběhů. Ten světem protřelý cestovatel byl šťastný, že může být nějak platný a sypal ze sebe těžko uvěřitelné zlomky, které spisovatel později přetavil v povídky Tajemství Marie Rogetové a Vraždy v Rýmork. Z nichž skryt mezi řádky plnými ukrutností vystrkoval růžky mimořádný genius C. Augusta Dapéna. C. August Dapén. Spisovatelova vize dokonalého detektiva, chladnokrevného, rozumového a mimořádně vnímavého muže. Příběhy, v nichž se objevuje, získaly brzy značný věhlas a skrze ně se Dapén stal proslulou postavou, aniž by kdokoliv v Americe tušil, že se jedná o reálnou osobnost. Byl to bratr Louisova dědečka. Louisův prastrýc C. August Dapén. A jeho největší případ vraždy v Rýmork byl až příliš skutečný. K vraždám, jež se v povídce vyskytují, opravdu došlo. V Rýmork byly skutečně dvě ženy brutálně připraveny o život. Byly to, jak Poe píše, Madame Lespané a její dcera slečna Camille Lespané. Obě se honosily dobrou pověstí a obě žili tichý a nevzrušivý život. O to strašnější se zdálo, že mohly být zprovozeny ze světa tak brutálním způsobem. Tělo dcery bylo nalezeno nacpané v komíně, matka ležela na zadním dvorku, hrdlo proříznuté tak divokou silou, že stačilo málo a hlava by byla úplně oddělena od těla. Nedařilo se nalézt žádný motiv a celý případ se ještě více zamotal, když každý obyvatel domu tvrdil, že vrah mluvil jinou řečí, než se domnívali ostatní. Francouz byl přesvědčen, že to mluvil Španěl, Angličan slyšel Němce, Holanďan měl zajisté, že se jednalo o Francouze. Dapén si během vyšetřování povšiml, že žádný ze svědků ve skutečnosti nemluví řečí, kterou podle nich hovořil neviditelný vrah. Došel k závěru, že ten jazyk neměl co dělat s lidskou řečí, ale že byl neartikulovaným hlasem divokého zvířete. Opice, obrovský orangután z východoindických ostrovů. Jeho žlutohnědé chlupy byly nalezeny v sevřené pěsti mrtvé paní Lespané, a jenom obrovská síla a pohyblivost vysvětlovali úděsný osud její dcery, slečny Lespané. Zvíře uteklo svému majiteli, maltéskému námořníkovi, a vydalo se řádit do onoho bohem opuštěného bytu v Rýmork. Taková je kostra onoho příběhu. Ať už byla pravdivá nebo ne, Louise svým romantickým kouzlem povídka přitahovala. Rád si představoval, jak jeho prastrýc postupně rozkrývá tajemný případ, nenechav se vyvést z míry hysterií a hrůzou, jež ho obklopovala. Považoval tuto schopnost klidného věcného přístupu za cosi bytostně evropského, za cosi vlastního zašlým časům, v nichž vše ozařovalo světlo rozumu a v nichž tou největší představitelnou hrůzou byla opice, jež svým obětem podřezává břitvou krky. Teď, když se 20. století dolopotilo ke své poslední čtvrtině, bylo nutno počítat s daleko horšími zvěrstvy, které však páchaly lidské bytosti. Orangutan byl prozkoumán antropologií a shledán samotářským bíložravcem, tichým a filozoficky založeným.
Skutečné zrůdy byly daleko méně zřejmé a daleko mocnější. Vedle jejich zbraní vypadala břitva jako neškodná hračka. Jejich zločiny byly nepředstavitelné. Louis v jistém smyslu vítal, že je už natolik star, aby mu mohlo být lhostejné, jak si tohle století povede. Ano, chlad sněhu mu pronikal až do morku kostí. Ano, pohled na mladé dívky s obličejí bohyní bez užitku burcoval jeho smysly. Ano, necítil se být účastníkem dění, ale jeho pouhým pozorovatelem. Ale nebývalo to vždycky takové. V roce 1937 v témže pokoji na Bourbonském nábřeží číslo 11, kde nyní seděl, prožil mnohé. Paříž, která tehdy ještě byla chrámem radosti, okázale ignorovala známky blížící se války a udržovala si přes občasný neklid atmosféru blahé nevědomosti. Nedotčeni tehdy jakýmikoliv starostmi užívali si lidé bezbřehé zahálky. Byl to samozřejmě sebeklam. Život nebyl zdaleka tak báječný, jak se mohlo zdát. Ale po nějaký čas, rok, měsíc, jeden den, mohli se kojit nadějí, že se s jejich světem nemůže nic stát. Polovinu desetiletí bude Paříž sténat v ohni a její vpravdě nevinná lehkovážnost bude vláčena špínou. Strávili mnoho dní a nocí v bytě, jejíž nyní Louis obýval. Nádherné časy. Kdykoliv na tu dobu pomyslel, pocítil svírání kolem žaludku. Ta ztráta bolela. Vrátil se v myšlenkách k méně vzdáleným událostem. Ke své newyorské výstavě, na níž zaznamenal cyklus jeho maleb mapujících postupný úpadek Evropy, jednoznačně příznivou odezvu kritiky. Ve svých 73 se stal Louis Fox proslulým mužem. Psala o něm všechna periodika zabývající se uměním. Jako houby po dešti se doslova přes noc vynořili obdivovatelé, toužící koupit si jeho dílo, promluvit s ním či potřást mu rukou. Ovšemže příliš pozdě. Tvůrčí muka vzala za své dávno předtím. Louis odložil štětce s konečnou platností před 5 lety. Nyní, když už nebyl víc než pouhý divák, připadalo mu ocenění, jehož se mu od kritiků dostávalo, jako jistý druh parodie, a tak raději sledoval celý ten cirkus z povzdálí a s narůstající nechutí. Když přišel z Paříže telegram s prosbou o pomoc, uvítal to jako příležitost vyklouznout z kruhu těch pitomců, co ho vynášeli do nebes. Nyní čekal v setmělém bytě a sledoval, jak se přes most Louise Filipa valí, prodíraje se sněhem, nekonečný proud automobilů, jimiž se unavení Pařížané vydávali na strastiplnou cestu do svých domovů. Houkačky vřeštěly, motory pokašlávaly a bručely, světla mlhovek malovala po mostě žluté stužky. Kateřina stále nepřicházela. Sníh, jenž se po většinu dne držel zpátky, začal opět padat a tichounce špital za okny. Doprava se valila nad Seinou a pod kolonami vozů se valila Seina. Padla tma. Konečně uslyšel v předsíní kroky. Potom slova šeptem prohozená z hospodyní. Byla to Kateřina. Nakonec to přece jenom byla Kateřina. Vstal a soustředěně si představoval, jak se dveře otevřou a jakými Kateřina vstoupí do pokoje. Luizi, drahoušku, usmála se na něj. Mírný úsměv v ochablém obličeji. Vypadala starší, než očekával. Kdy ji vlastně viděl naposledy? Používala stále stejný parfém a tomu vrátilo klid. Lehce ji políbil na chladné tváře.
Vypadáš dobře, lhal. To tedy nevypadám, odvětila. Kdybych vypadala dobře, byl by to výraz neúcty vůči Filipovi. Jak bych mohla vypadat dobře, když on má takové potíže? Uchovala si své řízné až hrůzu nahánějící způsoby. Byla jen o 3 roky starší, ale jednala s ním jako s neposlušným děckem. Nikterého to nevyvádělo z míry. Byl to jen její způsob, jak se chovat laskavě. Když se přivítali, posadila se k oknu a upřeně se zadívala přes scénu. V proudu pod mostem se točily a kolébaly šedivé úlomky ledu. Voda působila vražedným dojmem, jako by svou krutostí byla sto vyrazit z vás duši. Co pak má Filip za potíže? A obvinil ho z nepatrné zaváhání a zamrkání. Vraždy. Luis měl chuť se rozesmát. Absurdní představa. Filip byl 69letý stařec, mírný jako beránek. Luisi, je to fakt? Chápeš, že jsem ti to nemohla napsat v telegramu. Vražda, je obviněn z vraždy. Koho? Dívky, samozřejmě. Jedna z jeho milenek. Tak on si ještě nedal pokoj, co? Pamatuješ, jak jsme si z něj utahovali, že jednou umře na nějaký ženský? Luis nepatrně přikýval. Bylo jí 19. Jistá Natálie Pereková. Zřejmě poměrně vzdělané děvče a krásné. Dlouhé rudé vlasy. Vzpomínáš si, jak Filip letěl na zesky? 19? To měl 19? Neodpověděla. Luis se posadil, protože věděl, že ji svým přecházením rozčiluje. Z profilu byla dosud krásná. Žlutomodrý přísvit, jenž pronikal oknem do pokoje, jí změkčil rysy obličeje a zázračně mu umazal 50 let života. Kde je? Zabásli ho. Říkají, že je nebezpečný, že by mohl vraždit znovu. Luis zavrtěl hlavou. Cítil ve spáncích bolest, jíž by se snad zbavil, kdyby se mohl chvíli prospat. Potřebuje tě vidět. Hrozně moc. Ale nebyl by spánek pouhým útěkem? Něco viselo ve vzduchu. Mlhavé obrysy jež nedokázal zaostřit. Filip Laborto seděl za poškrábaným stolem a přes bříže na Luise upíral prázdný pohled. Obličej měl únavou strhaný. Pozdravili se pouhým potřesením ruky. Jakýkoliv jiný tělesný kontakt byl přísně zakázán. Jsem zoufalý, řekl. Je mrtvá. Moje Natálie je mrtvá. Vyprávěj mi, co se stalo. Mám malý byt na Montmartru, v ulici Martyrs. Vlastně jen pokoj, abych měl kam zvát své přátelé. To víš, Kateřina udržuje číslo 11 v takovém pořádku, že se tam člověk nemůže moc roztahovat. Natálie tam se mnou trávívala spoustu času. Každý v tom baráku to věděl, byla milá a krásná. Připravovala se ke zkouškám na medicínu, chytrá a milovala mě. Filip byl stále hezký muž. S tím, jak se názor na módu otočil o 180 stupňů, jeho uhlazenost, švihácký zjev a neuspěchaný šarm opět přišli na pořad dne. Snad závan zašlého času. Ráno v neděli jsem šel ven do patiserie. A když jsem se vrátil, chvíli se mu nedostávalo slov. Luisi. Oči se mu zalily slzami zoufalství. Nebylo to vůbec lehké. Jeho ústa odmítala tvořit nezbytné zvuky.
Nemusíš, začal Luis. Musím ti to říct, Luisi. Chci, abys věděl, abys ji viděl tak, jako jsem ji viděl já, abys viděl, jaký ten svět je. Po tvářích se mu spustily dva tenonké pramínky slz. Uchopil Luisovu ruku a stiskl ji tak silně, až to bolelo. Byla celá pokrytá krví, ranami, roztrhaná kůže, vyrvané vlasy. Na polštáři ležel její jazyk, Luisi, představ si to, v hrůze si ho ukousla. Prostě ležel na polštáři a její oči celé se koupaly v krvi, jako by ji vyplakala. Byla z celého božího stvoření tím nejvzácnější. Byla krásná, Luisi. Už dost. Luisi, já chci umřít. No tak. Už nechci žít, nemám proč. Nedokážu ti vinu. Na to kašlu, Luisi. Musíš se teď postarat o Kateřinu. Četl jsem o té výstavě. Filip se téměř usmívá. Vyšlo ti to skvěle. Copak jsme se před válkou pořád neujišťovali, že to budeš ty, kdo se proslaví? A já... Úsměv byl ten tam. Že budu ten, koho lidi jednou proklejou. V novinách se o mě vykládají otřesné věci. Staroch, který se tahá s holčičkama. Pochop, že to nemluví zrovna v můj prospěch. Nejspíš si myslí, že jsem ztratil nervy, protože jsem jí to nedokázal udělat. Určitě si to myslí. Ztratil nic, zrazil se a začal znovu. Musíš se postarat o Kateřinu. Peníze má, ale žádné, přátelé. Vždyť víš, jak je neomalená. Má zraněnou duši a to lidi odrazuje. Musíš s ní zůstat. Zůstanu. Já vím. Proto se cítím být šťastný. Opravdu teď už jen... Ne, Filipe. Už jen umřít. Nic jiného nám nezbývá, Luisi. Tenhle svět je příliš krutý. Luis si vzpomněl na sníh, na plovoucí ledy a pochopil, že je v umírání přece jenom skryt. Jistý smysl. Policista pověřený vyšetřováním případu vstřícností právě neoplýval. Třeba se mu Luis představil jako příbuzný váženého detektiva Dapéna. Luisovo opovržení nad tím ošuntěle odděným lišákem dřepícím v neuspořádaném brlou, jenž nazýval kanceláří, vnášelo do rozhovoru trhlinky potlačované zloby. Váš přítel, děl inspektor, začišťuje si kůžičku na nechtu palce. Je vrah, pane Fox. To je prosté jako facka. Důkazy jsou zcela přesvědčivé. Tomu nevěřím. Nemusíte, na to máte právo. Ale my máme všechny důkazy potřebné k tomu, abychom mohli usvědčit Filipa Labortoze z vraždy prvního stupně. Chladnokrevně ji zabil a dostane se mu trestu v takovém rozsahu, jak to jen umožňuje zákon. To vám mohu slíbit. Jaké máte proti němu důkazy? Pane Foxy, já se vám nemusím zodpovídat, to je naše věc, jaké máme důkazy. Stačí říct, že během doby, kdy se obviněný nalézal, jak on prohlašuje v jakési fiktivní patiserii, nebyl v domě nikdo spatřen, a protože jediný možný přístup k pokoji, v němž byla oběť nalezena, je po schodech, a co okno? Hladká stěna, tři patra. Možná akrobat by to snad dokázal. A v jakém stavu bylo tělo? Inspektor se zatvářil znechuceně. Něco hrozného. Kůže a svalstvo oddělené od kostí. Celá páteř
odhalená krev, spousta krve. Filipovi je 70 let. No a? Takový stařec by nebyl schopen. Z jiného pohledu, přerušil ho inspektor, se zdá, že toho schopen byl. Oui. Milenec, že? Náruživý milenec. Ten toho schopen byl. A jaký měl podle vás motiv? Inspektor svraštil ústa, zakoulal očima a poklepal si na hruď. Locker humain, řekl, jako by ho záležitosti srdce doháněly k zoufalství. Vydechl na Luise pach pokaženého zažívání a pokynul k otevřeným dveřím. Merci, monsieur Fox. Chápu váš zmatek, vy. Ale maříte svůj čas, zločin, je skutečný, ne jako vaše obrazy. Všiml si překvapení, že se zračilo v Luisově obličeji. Nejsem takový barbar, abych nevěděl o vašem úspěchu, pane Fox. Ale prosím vás, tvořte své fantazie, jak nejlépe dovedete. K tomu máte nadání. Oui? Já jsem tu zase od toho, abych hledal pravdu. Louis nebyl schopen toho chytrolína déle snášet. Pravdu? Vyštěkl. Nepoznáte pravdu, i kdybyste o ní zakopl. Chytrolín se zatvářel, jako by dostal mokrou rybou po obličeji. Bylo to jenom maloučké zadosti učinění, ale Luisovi se nejméně na 5 minut ulevilo. Dům v ulici Martyrs nebyl v dobrém stavu. Cestou k pokojíku ve 3. patře cítil Louis, jak je vzduch prosycen vlhkostí. Jak stoupal do schodů, dveře se za ním otevíraly, zvědavý šepot ho doprovázel, ale nikdo se neodvážil ho zastavit. Pokoj, v němž došlo ke krveprolití, byl zamčený. Třeba, že neměl potuchy, jak by mohl Filipovu případu pomoci, kdyby měl možnost vidět tu místnost zevnitř, vracel se po schodech do mrazivého vzduchu ulice nadmíru zklamaný. Kateřina byla doma. Jakmile ji Louis uviděl, hned mu bylo jasné, že uslyší nějakou novinku. Šedé vlasy, které s oblibou nosila upravené, do drdolu jí rozpletené visely k ramenům. Obličej měl ve světle lampy nemocnou žlutavě šedou barvu. Dokonce i v přetopeném pokoji se celá třásla. Co se děje? Zeptal se. Šla jsem do Filipova bytu. Já taky, ale bylo tam zamknuto. Mám klíč Filipův náhradní. Chtěla jsem mu jen vzít nějaké oblečení. Louis přikývá. A? Někdo tam byl. Policajti? Ne. Tak kdo? Nevšimla jsem si. Nevím přesně, měl na sobě velký kabát, jizvu v obličeji, klobouk, rukavice. Odmlčela se. A potom držel břitvu, Luisi. Břitvu? Otevřenou břitvu, jako nějaký holič. Někde vzadu v Luisově hlavě to zařinčelo. Otevřená břitva. Muž oblečený tak, aby nebylo možné ho poznat. Vyděsil mě. Ublížil ti? Zavrtila hlavou. Zaječila jsem a utekla. Nic ti neřekl? Ne? Možná nějaký Filipův kamarád. Znám Filipovi kamarády. Tak té dívky, bratr. Snad, ale co? Bylo na něm něco divného. Byl navoněný nějakým parfémem tak, že to až páchlo. A dělal takové drobonké krůčky,
i když to byl pořádný kus chlapa. Luis ji vzal kolem ramen. Ať to byl, kdo byl, určitě si ho vyplašila. A nesmíš se tam vracet. Pokud musíme získat Filipovi šaty, vrát se toho ujmu. Děkuji. Připadám si jako cvok. Možná se tam jen nachomítl, přišel se podívat, kde bydlel vrah. To lidi dělají, ne? Fascinuje je, kde jaká morbidita. Zítra si promluvím s Chytrolínem. S Chytrolínem? S inspektorem Marézem. Přiměju ho, aby se tam porozhlédl. Viděl jsi Filipa? Jo. Je v pořádku? Luis dlouho neodpovídal. Chce umřít, Kateřino. Ještě ani nezačal proces a on už to vzdává. Vždyť nic neprovedl. Nemůžeme to dokázat. Vždycky jsi se chlubil svými předky. Dapéna si vynášel do nebes. Určitě dokážeš... A kde mám začít? Promluv si s jeho přáteli, Luizi, prosím. Možná, že ta dívka měla nepřátele. Jacques Solal civil na Luize přes tlustá vypouklá skla brýlí, za nimiž se panenky jeho očí zdály obrovské a deformované. Měl v sobě pořádnou dávku koňaku. Neměla žádné nepřátele, řekl. Ona ne. Nebo snad pár ženských, co žárlilo na její krásu. Luis si pohrával s kostkou cukru zabalenou v papírku, která mu měla osladit kávu. Jak byl Solal opilý, tak byl i neinformovaný, ale jakkoliv nepravděpodobné se to zdálo, Kateřina označila toho záprtka, jenž seděl na protější straně stolu, za Filipova nejbližšího přítele. Myslíte si, že Filip ji zavraždil? Solal svraštil rty. Kdo ví? Máte nějaké tušení? Byl to můj kamarád. Kdybych věděl, kdo ji zabil, řekl bych to. Snad by na tom i mohlo něco být, možná ten chlapíček prostě utápěl v koňaku žal. Byl to gentleman. Solal sklouzl pohledem k ulici. Za opoceným oknem jídelny zápasili stateční Pařížané s dalším zuřivým náporem větru a marně se snažili uchovat si ve spárech vichřice důstojnost a vzpřímený postoj. Gentleman, opakoval. A to děvče? Byla krásná. A on ji miloval, samo sebou měla i jiné ctitele, žena jako ona. Žárlivý ctitele? Kdo ví? Opět ono, kdo ví? Ta otázka visela ve vzduchu jako pokrčení ramen. Kdo ví? Kdo ví? Luis začínal chápat inspektorovo zaujetí pravdou. Poprvé po 10 letech se mu snad v životě objevil nějaký cíl. Touha rozcílet to indiferentní, kdo ví, na maděru. Zjistit, co se stalo v bytě na ulici Martyrs. Žádné přibližnosti, žádné odhady, ale pravdu, absolutní, nepopiratelnou pravdu. Nevzpomínáte si na nějaké konkrétní muže, kteří by ji nadbíhali? Zeptal se. Solal se zakřenil, v dolní čelisti měl všeho všudy 2 zuby. Ale ano, byl tu jeden. Kdo? Nevím, jak se jmenuje, velký chlap. 3x nebo 4x jsem ho viděl venku mimo dům, tedy čuchnout si k němu, tak si pomyslíte... Obličej, který udělal, měl bez pochyby vyjadřovat, že toho muže považuje za homosexuála.
Obočí zdvižená do oblouku a nakrčené rty způsobily, že vypadal za tlustými skly dvojnásob směšně. Byl cítit? To teda byl. Čím? Parfémem, Louisi. Parfémem. Někde v Paříži žil muž, jenž se znal s Filipovou milenkou. Zmocnil se ho záchvat žárlivosti. V nekontrolovatelném vzteku vtrhl do Filipova bytu a zavraždil to děvče. To bylo nad slunce jasnější. Někde v Paříži. Ještě koňak? Solal zavrtil hlavu. Už je mi zle. Louis zavolal na číšníka a očima přitom sklouzl na hrozen novinových výstřižků přišpendlených za barem. Solal sledoval jeho pohled. Filip, líbily se mu ty obrázky. Louis vstal. Občas se sem na ně chodil dívat. Byly to staré špinavé a vybledlé výstřižky. Některé měly podle všeho čistě místní význam. Zpráva o kulovém blesku, jenž byl spatřen v nedaleké ulici. Další o dvouletém chlapci, který uhořel v postýlce. Jedna se týkala uprchlé Pumy, jedna dosud nepublikovaného Rimbaudova rukopisu. Třetí, doprovázená fotografií, dopodrobna zpravovala o leteckém neštěstí, k němuž došlo na orleánském letišti. Ale byly tu i jiné výstřižky, několik daleko starších než ostatní. Ukrutnosti, bizarní mordy, rituální znásilnění, reklama na Fantomase a jiná na Koktovu, Label a Tlabet. A téměř pohřbena pod přehršlý bizarností krčila se zahnědlá fotografie, tak absurdní, že by klidně mohla pocházet z ruky Maxe Ernsta. Skupina dobře oblečených mužů, z nichž řada se honosila mohutnými kníry, jež byly v 90. letech minulého století tak populární, tvořila půlkruh kolem obrovského krvácejícího těla jakési opice pověšené za nohy na kandelábru. Obličeje na fotografii nesly výraz němé pýchy. Naprosté nadřazenosti nad mrtvým zvířetem, v němž Louis jasně rozeznával gorilu. Její hlava byla zvrácena v jakoby noblesním posunku. Měla ustupující chlupaté čelo. Brada třeba, že roztříštěna hrůzostrašnou ranou, byla řídce porostlá patricijským bousem a do hlavy stočené oči se zdály plné znepokojení nad nelítostným světem. Připomnělo mu to, jak koulel očima chytrolín. Ťukal si přitom na hruď. La coeur humaine. Politování hodné. Co to má být? Zeptal se barmana s poděbaným obličejem. Ukazuje na obrázek mrtvé gorily. Odpovědí bylo k lidským i lidoopým osudům lhostejné pokrčení ramen. Kdo ví? Ozval se Solal za jeho zády. Kdo ví? Jisté bylo, že to není opice z Poovy povídky. Ten příběh pocházel z roku 1835 a fotografie byla daleko mladšího data. A kromě toho na obrázku byla gorila prostě a dobře gorila. Opakuje se snad historie? Utekl snad někdy na přelomu století další lidoop, sice jiný druh, ale přesto lidoop, a pohyboval se volně po ulicích Paříže? Pokud ano, pokud se příběh s opicí mohl opakovat jednou, proč ne dvakrát? Louis se vracel mrazivou nocí do bytu na Bourbonském nábřeží a představa takového repete se mu zdála stále přitažlivější. A nyní se mu nabízela další podobnost. Je možné, že by se on, prasinovec Augusta Dopena, mohl zaplést do dalšího pátrání ne nepodobného tomu prvnímu? Klíč od Filipova pokoje v ulici Martyrs ho studil v dlani a třeba, že bylo už dost po půlnoci,
Nedalo mu to a odbočil u mostu na Sevastopolský bulvár, z něj potom západně na bulvár Bonne Nouvelle a opět na sever k Pigalle. Byla to dlouhá a vyčerpávající cesta, ale Louis potřeboval cítit studený vzduch, udržet si hlavu nezatíženou emocemi. Trvalo mu hodinu a půl, než dosáhl ulice Martyrs. Byla sobotní noc a hluk, dosud pronikající z celé řady pokojů, mu pomohl nepozorovaně překonat ta dvě poschodí, jež ho dělila od cíle. Klíč se hodce otočil v zámku a dveře se otevřely. Pokoj byl osvětlen pouličními lampami. Postel, jež dominovala prostoru, byla holá, nepovlečená. Povlečení bylo pravděpodobně odneseno kvůli forenzní zkoušce. Erupce krve měla v šeru morušově červenou barvu. Jinak tu nebyly žádné známky násilí, jehož byla místnost svědkem. Louis stiskl tlačítko vypínače. Nic se nestalo. Postoupil do středu místnosti a vzhlédl. Žárovka byla roztříštěná. Napůl už pomýšlel na ústup, na to, že ponechá pokoj temnotě a vrátí se ráno, až ustoupí stíny. Ale jak tam tak stál, pod rozbitou žárovkou jeho oči si začínaly zvykat a z šera se vynořily tvary velkých prádelníků z týkového dřeva, jež stály u vzdálenější zdi. Bylo by otázkou chvilky najít pro Filipa náhradní oblečení. Jinak se bude muset druhého dne vrátit. Další dlouhá štrapáce sněhem. Lépe to udělat hned a šetřit si kosti. Pokoj nebyl z nejmenších a policie ho zanechala v chaosu. Louis sklením klopítal k prádelníkům. Zakopl o spadlou lampu, v zápětí škobrtl o rozbitou vázu. Rik důkladně rozjetého mejdanu pohltil všechen hluk, který stařec způsobil. Odehrávají se tam orgie nebo se tam rvou? Ten randál mohl znamenat obojí. Chvíli se potýkal s vrchní zásuvkou týkové skříně, ale nakonec se mu ji prudkým škubnutím podařilo otevřít. Vyštrachal z hlubin několik kousků zcela nezbytných pro Filipovo pohodlí. Bavlněné tričko, ponožky, kapesníky s vyšitými iniciálami, vše nádherně vyžehlené. Louis kýchl. Mrazivé počasí zhoršilo katar průdušek, jenž ho trápil a ještě více mu zahlenil dýchací cesty. Kapesník byl po ruce a tak se vysmrkal, aby si vyčistil ucpaný nos. Teprve nyní ucítil pachy pokoje. Jeden převládal. I nad vlhkem a zahnívající zeleninou parfém. V pokoji přetrvávala vůně nějakého parfému. Jak se otáčel do stemnělého pokoje, zapraskalo mu v kostech. Jeho pohled padl na stín za postelí. Obrovský stín. Louisovým zrakům se vystavovalo masivní hromotlucké tělo. Byl to, pochopil to okamžitě, ten břitvu vyznávající cizinec. Byl tady a čekal. Louis se ku podivu nebál. Co tu děláte? Zeptal se silným zvučným hlasem. Jak se cizinec zvedal ze skrýše, padlo mu na obličej kalné světlo z ulice. Široký, plochý obličej, jako by stažený z kůže. Hluboko posazené oči nejevily známky nepřátelství. Usmíval se. Zářivě se na Louise usmíval. Kdo jste? Zeptal se Louis. Muž zavrtěl hlavou. Vlastně celým tělem a rukama v rukavicích si ukazoval na ústa. Byl němý? Třásl teď hlavou prudčeji, jako by měl co nevidět přijít záchvat.
jste v pořádku? Muž se náhle zarazil a udivený Louis spatřil slzy. Veliké, těžké slzy vytryskly z cizincových očí a valily se přes hrubé tváře do křoviska vousu. Jako by se styděl za projevený cit, muž se otočil od světla a z hrdla se mu vydral těžký vzlik. Potom se sebral a odešel. Louis se vydal za ním. Ač by ho měli jeho záměry znervozňovat, byl spíše zvědavý na cizince samotného. Počkejte. Muž, který navzdory své postavě vykazoval značnou hebitost, byl již v půli schodiště do prvního patra. Počkejte, prosím. Chci si s vámi promluvit. Louis se za ním pustil po schodech, ale jeho snaha byla předem odsouzena k nezdaru. Měl kosti stuhlé věkem i chladem a navíc bylo pozdě. To nebyl čas, aby se honil za mnohem mladším mužem pochodníku, kde led a sníh pro něj mohli znamenat smrtelné nebezpečí. Pronásledoval muže ke dveřím a odtud se za ním díval, jak si to uhání ulicí. Kateřina měla pravdu. Dělal drobné krůčky. Takřka kachní krok, divná věc u takového chlapiska. Vůni jeho parfému odnesl severovýchodní vítr. Louis, lapaje po dechu, opět vyšplhal kolem mumraje večírku do schodů, aby vyzvedl hromádku prádla pro Filipa. Příštího rána Paříž probudil nevídaně zuřivý vechr. Svolávání na mši zůstalo bez odezvy, nedělní horké rohlíky nikdo nekupoval, noviny zůstaly netknuty na pultech trafik. Jen málo lidí mělo důvod a zároveň odvahu vytáhnout paty do ječící vichřice. Většina jich seděla u krbu, objímala si kolena a snila o jaru. Kateřina chtěla jít do vězení navštívit Filipa, ale Louis trval na tom, že půjde sám. Nebylo to jen chladné počasí, co ho přimělo, aby byl opatrný za Kateřinu. Čekal ho nepříjemný rozhovor s Filipem, musel mu položit několik delikátních otázek. Po předchozím nočním setkání v pokoji v ulici Martyrs nepochyboval, že měl Filip soka. A to soka, jenž byl pravděpodobně vrahem. Zdálo se, že jedinou možností, jak zachránit Filipovi život, bude vystopovat toho muže. A pokud to znamená, že bude nutné hrabat se ve Filipově sexuálním životě, staň se. Ale takovou konverzaci ani on, ani Filip nebudou chtít vést v Kateřinině přítomnosti. Dozorce prohlédl čisté prádlo, které Louis donesl, a potom ho předal Filipovi, jenž poděkoval pokývnutím hlavy. Byl jsem proto včera ve tvém bytě. Opravdu? Někdo tam už byl? Filip sevřel čelisti a jeho lícní svaly začaly pracovat. Vyhýbal se Louisovu pohledu. Veliký chlap? Splnovou jsem. Znáš ho? Nebo o něm něco víš? Ne. Filipe? Ne. Ten týž muž napadl Kateřinu, řekl Louis. Cože? Filip se roztřásl. Břitvou. Napadl jí? Víš to určitě? Zeptal se Filip. Nebo se na to chystal? Ne. Nikdy by se jí ani nedotkl, nikdy. Kdo je to, Filipe? Znáš ho? Řekni, ať už tam nechodí, prosím tě, Louisi. Jeho oči ho zapřísahaly. Prosím tě, pro Boha živého, ať už tam nechodí, uděláš to? Ani ty taky ne. Kdo je to? Řekni jí to. Řeknu, ale musíš mi říct, kdo je ten muž, Filipe. Zavrtěl hlavou, hlasitě skřípaje zuby. Nepochopil bys to, Louisi.
Nemohu očekávat, že bys to pochopil. Tak mi to pověz, chci ti pomoct. Nech mě prostě umřít. Kdo je to? Nech mě umřít. Chci zapomenout, tak proč se snažíš mi to připomínat? Chci... Opět vzhlédl. Oči měl podlité krví a rudé ponosy, v níž proléval slzy. Ale teď, jak se zdálo, mu už více slz nezbývalo. Jen vyprahlá místa, kde se kdysi zračíval upřímný strach ze smrti, láska k lásce a chuť do života. To, s čím se Luisovi oči setkali, byla naprostá univerzální lhostejnost. Lhostejnost k další existenci, k vlastní záchraně, vůči svým citům. Byla to kurva, prohlásil náhle a sevřel ruce v pěst. Něco takového Luis za celý život u Filipa nespatřil. Nyní zatínal nechty do měkkého masa dlaní tak zuřivě, že mu z nich začala kanout krev. Kurva! Řekl znovu a příliš hlasitě na tak malou celu. Přestaňte dělat kravál, okřikl ho dozorce. Kurva! Zasyčil tentokrát Filip své obvinění skrze zuby, jež cenil jako vzteklý pavián. Luisovi nedávala ta proměna žádný smysl. Ty jsi to všechno začal. Filip se poprvé podíval zpříma do Luisových očí. Takové obvinění chutnalo hořce. Třeba, že Luis neměl tušení, kam jím Filip míří. Já? S tím tvým příběhem. S tím tvým zatraceným Dapénem. S Dapénem? Byla to všechno lež, všechno jen stupidní lži. Ty ženský, vražda. Myslíš tu povídku o Rui Morgue? Byl se to pořádně pyšnej, že? Všechny ty hloupý nesmysly. Nic z toho nebyla pravda. Ale byla. Ne, ani náhodou, Luisi. Byla to povídka a tím to hasne. Dapén, Rimork, ty vraždy. Filip klesl hlasem, jako by se bál, že nebude moci vzít následující slova zpět. Ten opičák. To byla ta slova. Zdánlivě nevyslovitelné bylo vyřčeno, jako by se musel rvát o každou slabiku. Ten opičák. Co je s ním? Luisi, některá zvířata, některá jsou politování hodná, ta z cirkusu. Nemají žádný mozek, narodila se jako oběti. Ale potom jsou tu ty ostatní. Jaká ostatní? Natálie byla kurva! Zaječel znovu oči velké jako talířky. Popadl Luise za klopu a začal jim třást. Všichni, kdo byli v té malé místnosti, se otočili a sledovali, jak nad stolem spolu zápasí dva staříci. Trestanci a jejich blízcí mohli smíchy popukat, když viděli, jak dozorce vleče zmítajícího se Luise pryč od jeho kamaráda, zatímco útočník chrlí jakýsi nesouvislý blábol prokládaný obscénostmi. Kurva, kurva, kurva! Bylo vše, na co se zmohl, zatímco ho cpali zpátky do cely. Kateřina uvítala Luise ve dveřích svého bytu. Topila se v slzách, a celá se třásla. Místnost za ní byla v troskách. Vzlikala mu na hrudi, ale byla k neutišení. Uplynulo již tolik roků, kdy naposledy uklidňoval nějakou ženu. Dávno ztratil cvik. Trpěl rozpaky a Kateřina vycítila, že jí útěchu nepřinese. Vykroutila se mu z obětí s jistotou, že to tak bude lepší. Byl tady, pronesla. Nemusel se ptát, kdo.
ten neznámý, ten usazený, břitvou vládnoucí cizinec. Co chtěl? Neustále mi říkal Filip, tedy skoro říkal, spíš to chrochtal, a když jsem neodpovídala, rozmlátil nábytek a vázy, dokonce nic nehledal. Chtěl tu jenom udělat takovýhle binec. Kateřina se vztekala nad nesmyslností takového útoku. Byt se stal ruinou. Louis se procházel mezi kousky rozbitého porcelánu a potrhanými látkami a vrtěl hlavou. V mysli měl změť uslzených obličejů. Kateřinin, Filipův, cizincův. Zdálo se, že kdekdo v jeho okolí byl zasažen, kdekdo byl raněn. Všichni trpí. A přesto zdroj, zřídlo utrpení nelze nalézt. Pouze Filip pozvedl obvinující prst, aby ukázal na samotného Louise. Ty jsi to všechno začal. Nebyla to ta slova? Ty jsi to všechno začal, ale jak? Louis stál u okna. Tři malé tabulky byly prasklé, protože je zasáhly vzduchem poletující trosky a pokojem se proháněl vítr s mrazem v zubech. Louis pohlédl přes ledem sevřené vody Sény, když v tom jeho oko zaznamenalo nějaký pohyb. Zvedl se mu žaludek. Neznámý, s hlavou zvrácenou a s divokým výrazem ve tváři, civil na něj nahoru do okna. Oděv, vždy tak dokonale upravený, měl nyní v nepořádku a v obličeji se mu zračilo čiré a naprosté zoufalství, výraz žalostný až tragický. Nebo spíše ukázka tragiky, hercovo utrpení. Neznámý dokonce zvedl k oknu, jímž na něj Louis zíral, ruku, v jakémsi gestu, jež mohlo být prosbou jak o odpuštění, tak o porozumění nebo o obojí. Louis se k tomu apelu otočil zády. To bylo příliš. V příštím okamžiku už cizinec kráčel přes dvorek pryč z činžáku. Jeho drobný krok se změnil v houpavý poklus. V okamžiku, kdy ten nedbale oblečený muž zmizel z dohledu, unikl Louisovi dlouhý, hluboký stón poznání. Louisi? V té pyšné chůzi, v tom valivém běhu nebylo nic lidského. To byl krok vzpřímeného zvířete, které kdosi naučil chodit a jež odkázáno jen na sebe ztrácí své schopnosti. Je to lidoop. Ach, bože můj, bože, to je opice. Musím vidět Filipa Labortóze. Je mi líto, mesie, ale navštěvy vězení. Je to otázka života a smrti důstojníku. To by mohl říct každý mesie. Louis se odhodlal ke lži. Umírá mu sestra, prosím vás, mějte soucit. No, chvilka váhání, Louis kul železo, dokud bylo žavé. Jen pár minut, abychom se mohli dohodnout. Nemohlo by to počkat do zítřka? Do rána bude mrtvá. Louis takhle mluvil o Kateřině jen velice nerad, i když šlo jen o to obelstít vězeňského úředníka. Nebylo však zbytí, musí se setkat s Filipem. Je-li jeho předpoklad správný, historie by se mohla dříve, než se noc vzdá své vlády, opakovat. Když Filipa probudili, byl dosud obluzen sedativy. Kolem očí měl temné kruhy. Co chceš? Louis se ani nepokoušel pokračovat ve lžích. Filip byl jasně pod vlivem prášku a nejspíš bude pěkně popletený. Nejlépe bude vytasit na něj holou pravdu a počkat, co z toho vzejde. Choval si opici, že? Výraz hrůzy, jenž se objevil ve Filipově obličeji, byl sice oslabený drogami, které mu kolovaly v krvi,
ale i tak dostatečně patrný. Je to tak? Luisi, Filip vypadal nesmírně staře. Odpověz mi, Filipe, zapřísahám tě, dříve, než bude příliš pozdě. Choval s opici? Byl to jen experiment, nic jiného. Experiment. K čemu? To ten tvůj příběh, ta tvoje zatracená povídka. Chtěl jsem se přesvědčit, jestli je pravda, že jsou divoké. Chtěl jsem z ní udělat člověka. Udělat z ní člověka? A ta kurva, Natálie, svedla ho. Luis pocítil nevolnost. Takovou zápletku nepředpokládal. Svedla tvého opičáka? Kurva, prohlásil Filip s všepřesahující lítostí v hlase. Kde je ten tvůj lidoop? Ty ho zabiješ. Vlámal se Kateřině do bytu, všechno roztřískal Filipe. Teď, když nemá svého pána, stává se nebezpečným. Co pak to nechápeš? A Kateřina? Je v pořádku. On je vycvičený, neublížil by jí. Pozoroval jí ze skrytu, přicházel a odcházel tiše jako myška. A to děvče? Žárlil na ní. Proto jí zabil? Snad nevím. Nechci na to myslet. A proč jim to neřekl? Aby ho neutratili? Nevím, jestli je to pravda. Všechno je to nejspíš výmysl, jeden z těch tvých proklatých výmyslů. Nic než další povídačka. Kyselý, vychytralý úsměv přelétl vyčerpaným obličejem. Musíš vědět, co ti míním, Luisi. Mohla by to být povídka, ne? Jako ty tvoje pohádky o Dapénovi. Až na to, že jsem ji možná na chvíli uvedl do života. Přemýšlel jsi o tom někdy? Možná jsem ji uvedl do života. Luis vstal. Byla to únavná debata. Zdání a realita. Něco buď je, anebo není. Život není žádný sen. Kde je ten opičák? Filip si ukázal na spánek. Tady. Tam, kde ho nemůžeš nikdy najít. A plivl Luisovi do tváře. Slina mu přilnula ke rtu jako polibek. Nevíš, co zproved. Nikdy se to nedozvíš. Luis si otíral ret, zatímco dozorce odváděl vězně zpátky do jeho drogového zapomnění. Zůstal sám v chladu návštěvní místnosti a říkal si v duchu, že Filip to má snadné. Utekl se do předstírané viny a zavřel se tam, kde ho vzpomínky, msta, ani pravda, ta divoká, pustošivá pravda, nemohou nikdy dostihnout. Nenáviděl Filipa v tu chvíli z celé své duše. Nenáviděl v něm toho diletanta a zbabělce, jímž vždycky byl. Svět, jenž si kolem sebe Filip vytvořil, nebyl o nic ušlechtilejší. Byla to skrýš o nic menší lež než ta z léta roku 1937. Nikdo nemůže žít život tak jako on, aniž by ho dříve nebo později stihla odplata. A teď to měl. Tu noc se Filip v bezpečí své cely probudil. Bylo teplo, ale jím otřásal chlad. V naprosté tmě se hryzal do zápěstí tak dlouho, dokud neucítil v ústech kolot tepu krve. Ležel tiše na lůžku a tiché crčení doprovázelo jeho útěk pryč z očí do zapomnění vstříc smrti. O sebevraždě se objevila malá zmínka na druhé straně Le Monde. Z
Skutečnou událostí následujícího dne však byla senzační vražda rusovlasé prostitutky v domku nedaleko Rue de Rochechant. Moniku Zevacovou našla ve 3 hodiny ráno její spolubydlící v tak hrozném stavu, že to ani popsat nejde. Navzdory proklamované nemožnosti zhostit se takového úkolu, pustila se média do popisování nepopsatelného s morbidní vehemencí. Kde jaký škrábanec, kde jaká tržná či řezná rána na Moničině částečně obnaženém těle, potetovaném, jak sentimentálně žvástal Le Monde, mapou Francie, byly detailně zaznamenány. Nebyly žádné pochybnosti o zjevu jejího dobře oblečeného a přes příliš navoněného vraha, jenž ji zřejmě zprvu sledoval při toaletě zadním okénkem, kterým se vlámal dovnitř, aby potom na mademoiselle Zevacovou zaútočil v koupelně. Po činu se běhl vrah ze schodů a vrazil do spolubydlící mademoiselle Zevacové, jež o několik minut později našla její zohavenou mrtvolu. Pouze jediný komentátor spojoval vraždu Moniky Zevacové s vraždou, jež se odehrála v ulici Martyrs. Nepovšiml si však podivné schody okolností, že si obviněný Filip Laborto vzal téže noci život. Pohřeb se konal za sněhové bouře. Průvod se pomalu prodíral svou strastiplnou cestou bičován sněhem, jenž před ním zcela zavál silnici. Když ukládali Filipa k poslednímu odpočinku, seděl Louis společně s Kateřinou a Jacquem Solalem. Všichni přátelé Filipa opustili. Nikdo z jeho okruhu nebyl ochoten zúčastnit se pohřbu sebevraha a podezřelého z vraždy. Jeho intelekt, jeho dobrý vzhled i nekonečná zásoba šarmu vyšly nakonec vniveč. A přece jenom se našel ještě někdo, kdo ho přišel oplakat. Stáli u hrobu a zima se jim zadírala pod kůži, když v tom se Solal přitočil k Louisovi a lehce do něj strčil loktem. Co je? Tamhle, pod stromem. Solal kývl kam si za kněze, jenž odříkával modlitbu. V uctivé vzdálenosti téměř skryt za mramorovou hrobkou stál cizí muž. Skrýval obličej za silný černý šál, klobouk se širokou krempou měl stažený až k obočí, ale o jeho mohutné postavě nemohlo být pochyb. Kateřina ho uviděla také. Třásla se v Louisově obětí ne zimou, ale strach, jako by se jí zjevil anděl morbidních sklonů, jenž přichází, aby se potěšil cizím zármutkem. Bylo groteskní i strašidelné zároveň, že se ten tvor přišel podívat, jak ukládají Filipovo tělo do zmrzlé země. Co asi cítil? Mučivou úzkost? Vinu? Ano, měl pocit viny. Všiml si, že ho spatřili, a tak se otočil a šoural se pryč. Jacques Solal se beze slova vytratil od hrobu a vydal se za ním. Za okamžik oba neznámí i jeho pronásledovatel zmizeli ve sněhové vánici. Kateřina s Louisem opět seděli v bytě na Bourbonském nábřeží a ani jeden z nich necítil potřebu mluvit o události, která se odehrála na hřbitově. Vyrostla mezi nimi jakási zeď a ta jim dovolila komunikovat pouze na té nejbanálnější úrovni. Nemělo smysl pitvat situaci. Nebyl důvod k pocitům lítosti. Filip byl mrtev. Mrtva byla minulost, mrtev jejich společný život, jehož poslední kapitolou dokonale zhořklo vše, co mu předcházelo. A v jejich vzpomínkách již nebude žádné radosti. Strašná smrt. Zuby rvát vlastní tělo, pít vlastní krev. Snad se Filip pomátl, když si uvědomil svou vinu, svou bezbřehou zvrácenost.
Na všem, co je čisté a radostné, nutně ulpí poskvrna. Tiše truchlili nad tím, že ztrácejí nejen Filipa, ale i vlastní minulost. Louis chápal, proč se Filip vzepřel životu. Žádný div ve světě, kde člověk stále jenom ztrácí. Zavolal Solal. Po dlouhé štvanici sotva popadal dech, ale přesto byl v povznesené náladě. V jeho šepotu byly jasně patrné známky radostného vzrušení. Jsem u severního nádraží a zjistil jsem, kde náš přítel žije. Našel jsem ho, Luisi. Výborně, hned tam jedu. Dáme si sraz na schodech nádraží. Beru si taxika za 10 minut. Je to ve sklepě čísla 16, v ulici Flers. Sejdeme se tam. Žaku, nechoď dovnitř, počkej na mě, nechoď tam. Ve sluchátku to cvaklo, Solal zavěsil. Louis sáhl po kabátu. Kdo to byl? Kateřina vyzvídala, ale vlastně nechtěla nic vědět. Louis se nasoukal do zimníku a řekl, vůbec nikdo neboj, vrátím se brzy. Vem si šálu, připomněla mu, aniž by se ohlédla. Ano, děkuju. Prochladneš. Nechal ji oblečenou v nočním úboru zírat na ledové kryje štančily po černé vodě řeky. Když dorazil k domu v ulici Flers, Solala nikde neviděl, ale našel v prachovém sněhu čerstvé stopy, které vedly k hlavním dveřím čísla 16, kde se po chvilce přešlapování stáčely kolem zdi k zadní partii domu. Louis je sledoval. Prošel do zadního dvora s trouchnivělými vrátky, přes něž se Solal probil za použití hrubé síly a v tu chvíli si uvědomil, že nemá žádnou zbraň. Snad by bylo nejlépe se vrátit, najít nějaký sochor, nůž, cokoliv. Právě když tak rozmlouval sám se sebou, otevřeli se dveře a v nich se objevil neznámý, oblečený do již důvěrně známého kabátu. Určitě mě viděl, říkal si v duchu Louis, když se snažil splynout se zdí dvorku tam, kde byl nejhlubší stín. Lidoop však měl jiné starosti. Stál ve dveřích a Louis si poprvé mohl ve světle měsíce odraženého od sněhu prohlédnout důkladně fyziognomii toho tvora. Byl čerstvě oholený. Vůně kolínské nestrácela sílu ani v otevřeném prostoru. Měl pokožku růžovou jako broskev, jen tu a tam lehce pořezanou od neopatrného holení. Louis pomyslel na otevřenou břitvu, již opičák zřejmě hrozil Kateřině. Když ho potkal u Filipa, byl tam proto, aby si odnesl nějaký dobrý nástroj. Lidoop si natahoval na široké oholené tlapy kožené rukavice a vydával tiché hrdelní kašlavé zvuky, jež zněly takřka jako spokojené pochrochtávání. Zdálo se, jako by se chystal vyrazit do společnosti, mezi lidi. Skýtal pohled z části dojemný, z části děsivý. Ta bytost se snažila být člověkem. Přibližoval se svým způsobem vzoru, který před něj Filip postavil a který se mu uložil do paměti. Nyní, bez mistra, zmatený a nešťastný, snažil se čelit světu tak, jak se to učil. Nebylo cesty zpátky. Pryč byla doba nevinnosti, nikdy už nebude o ním zvířetem, bez ambic. Lapen v pasti své nové identity nemohl jinak, než pokračovat v životě, jehož chuť mu dal jeho pán pocítit. Aniž by se podíval Louisovým směrem, zavřel za sebou opatrně dveře a vydal se přes dvorek.
Během té krátké cesty se jeho valivý opičí krok změnil v drobnou kolebavou chůzi, imitující způsob, jímž se pohybují lidé. Vzápětí ho pohltila tma. Luis zadržuje dech, ještě chvíli setrval pod ochranou tmy. Zimou ho rozbolely všechny kosti v těle, ztratil cit v nohách. Nezdálo se, že by se opice hodlala vrátit, a tak Luis opustil svou skrýš, překonal vzdálenost, která ho dělila ode dveří, a zkusil vzít za kliku. Bylo odemčeno. Vešel dovnitř a do nosu ho udeřil nezvyklý zápach. Směs odporně sladkého pachu schnilého ovoce a přemíry kolínské. Zoo a budoár. Sestoupil po úzkém kamenném schodišti do krátké vykachličkované chodbičky, která vedla k dalším dveřím. Byly rovněž otevřené. Obnažená žárovka osvětlovala bizarní scénu. Na zemi veliký, poněkud prošlapaný peršan, skromně nábytku, postel zhruba ustlaná dekami a pytlovinou, šatník napěchovaný šatstvem nadměrné velikosti, všude se povalovalo ovoce, částečně rozšlapané po zemi, stál tu i kbelík plný slámy a odporně zapáchajícího trusu. Na zdi velký krucifix. Na krbové římse společná fotografie Kateřiny, Luise a Filipa z dob sluncem prozářené minulosti. Všichni tři mají na rtech úsměv. Bylo tu i umývadlo s holícími potřebami. Mýdlo, štětka, břitva, čerstvá pěna. Na prádelníku bezstarostně odložená nemalá částka peněz, vedle ní pak hromádka podkožních injekcí a sada ampulek. V místnosti bylo teplo. Možná, že někde v sousedním sklepě hučel kotel vytápějící celý dům. Solal tu nebyl. Náhle nějaký hluk. Luis se otočil ke dveřím, očekávaje, že spatří, jak se dovnitř hrne lidoob s vyceněnými zuby a démonicky zářícíma očima. Chyba lávky, dokonale ztratil orientaci. Ten zvuk nepřicházel ode dveří, ale ze šatníku. Za hromadou šatů se něco pohnulo. Solale? Jacques Solal napůl vyklouzl ze skříně a zůstal ležet roztažený na perském koberci. Jeho obličej zel jedinou nestvůrnou ranou, takže v něm nezbylo nic z někdejší podoby. Ten za člověka přestrojený tvor ho uchopil za rty a strhl je z kostí lebky tak, jako se svléká z hlavy pletená kukla. Solalovi obnažené zuby jektaly, údy sebou škubaly a třásly se, ale to byla jenom odezva nervů na nadcházející smrt. Jacques sám už opustil tento svět. Ty bezděčné pohyby nebyly známkou myšlení, známkou lidství. Byly to fanfáry ohlašující odchod do zapomnění. Luis k němu poklekl, měl silný žaludek. Za války jako odpíratel vojenské služby z mravních důvodů nastoupil dobrovolně do vojenské nemocnice. A díky tomu bylo jen málo proměn lidského těla, jichž by se nestal svědkem. Jemně uchopil mrtvé tělo, nevšímaje si krve. Neměl toho muže v lásce a dříve ho prakticky ignoroval, ale nyní ho chtěl dostat pryč ven z té opičí klece a zajistit mu hrob důstojný lidské bytosti. Odnese i tu fotku, co je moc, to je příliš, dávat jejich společnou fotografii němé tváři. Nenáviděl za to Filipa víc než kdy jindy. Zvedl tělo z koberce. Vyžádalo si to gargantuovské úsilí. Po mrazu venkovního světa se mu v dusném vedru pokoje začala točit hlava. Cítil nervózní záchvěvy v nohách a pažích.
Jeho organismus se ho chystal zradit, věděl to. Neměl daleko k selhání, ke ztrátě soudržnosti, ke kolapsu. Tady ne, ve jménu božím tady ne. Možná, že by se měl sebrat a jít sehnat telefon, to by bylo rozumné. Zavolat na policii, ano. Zavolat Kateřině, ano. Případně najít někoho v tomhle domě, kdo by mu pomohl, ale to by znamenalo nechat Žaka v tomhle brlohu samotného a vystavit ho možnosti dalšího útoku. Louis pocítil podivnou potřebu chránit to mrtvé tělo. Nebyl ochoten je pustit. V mučivém zmatku svých pocitů nebyl sto nechat Žaka na místě a zároveň ho nedokázal odnést. Stál tedy uprostřed místnosti a nedělal vůbec nic. To bylo nejlepší, ano, vůbec nic. Byl příliš unavený, příliš zesláblý. Nedělat nic bylo vůbec to nejlepší. Snil a nemělo to konce. Ten starý muž nehybně prodléval u podstaty svých pocitů, neschopen vydat se vpřed do budoucnosti, ani zpět do špinavé minulosti. Nebyl schopen vzpomínat. Neschopen zapomenout. Čekal v snovém polobytí na konec světa. Lidoop se vracel domů hlučně jako nějaký kořala. Zvuk otvíraných venkovních dveří přiměl Louise k pomalé reakci. S obtížemi přenesl Žaka do šatníku, sám se v něm také skryl a hlavu bez obličeje choval v klíně. V pokoji zazněl čísi hlas. Ženský hlas. Možná to ani ta bestie není, ale ne. Spatřil ho mezerou ve dveří šatníku a s ním rusovlasou mladou ženu. Nepřetržitě brebentila o těch věčných pitominách, jež se honívají ve zdrogovaných hlavách. Ty toho máš ještě víc. Pusinko, drahoušku můj, to je fantastický. Je toho tolik. Měla hrst plnou nějakých pilulek, zobala je jako bonbony a byla štěstím bez sebe jako dítě u vánočního stromečku. Kde jsi to všechno sehnal? No dobrá, když mi to nechceš říct, to nevadí. Dělával tohle Filip také? Nebo si to ten opičák nakradl pro vlastní účely? Sváděl snad běžně zrzavé prostitutky pomocí drog? Dívčino uširvoucí žvatlání se utišovalo. Prášky zabrali, sklidnili ji a Zrska se přenesla do svého vlastního světa. Louis v trancu sledoval, jak se začíná svlékat. Je tady takový horko. Opičák ji pozoroval. Stál přitom zády k Louisovi. Jaký výraz asi má ten jeho vyholený obličej? Má v očích chtíč nebo nejistotu? Přestože dívka měla poněkud příliš štíhlé tělo, ňadra byla nádherná. Bílá, mladá pokožka, bradavky jako růžová poupátka. Dívka zvedla ruce nad hlavu a když je natáhla ty dvě dokonalé polokoule, se nadnesli a lehounce sploštili. Lidoop k ní natáhl širokou ruku a něžně a jemně mnul jednu z jejich bradavek mezi tmavými masitými prsty. Dívka zavzdychala. Mám si sundat všechno? Opice zamručila. Ty asi moc nemluvíš, co? Setřásla ze sebe červenou sukni. Byla teď až na kalhotky nahá. Ležela natažená na posteli, kochala se vlastním tělem i příjemným teplem pokoje a na svého ctitele se ani nepodívala. Louise vklíněného pod solalovo tělo se opět začínaly zmocňovat mdloby. Nohy měl už docela schromlé,
a ztratil cit i v pravé paži, již se opíral o zadní stěnu šatníku. Stále se bál pohnout. Věděl, že ten opičák je schopen všeho. Kdyby ho tu našel, neměl by asi na vybranou, jak naložit s ním i s tou dívkou. Byl už tak malátný a rozlámaný, že by těžko hledal místo, které ho dosud nebolelo. Solalovo krvácející tělo, jež mu spočívalo v klíně, se zdálo každým okamžikem těžší a těžší. Jeho páteř sténala a v zátilku cítil bolest, jako by mu tam někdo vrážel rozžhavené pletací jehlice. Utrpení se stávalo nesnesitelným. Začínal uvažovat o tom, že nejspíš zemře v té své žalostné skrýši dřív, než opičák do souloží. Ozvalo se zasténání a Luis opět upřel zrak k posteli. Opičák šátral rukou mezi nohama dívky, která se pod dojmem toho laskání divoce zmítala. Ano, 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 opakovala stále dokola, zatímco z ní milenec stahoval onen poslední kousek prádla. To už bylo na Luise příliš. Pulzující závrať mu pronikla šedou kůrou mozkovou. Má tohle být smrt? Ta světélka v hlavě, to vití v uších? Zavřel oči a začernil tak obrázek milenců, ale vyplout ty zvuky nedokázal. Útočili na jeho mysl a jemu připadalo, že to trvá celou věčnost. Vzdechy, smích, výkřiky. A nakonec tma. Když se Luis probudil, připadal si jako na mučidlech. Byl celý vykloubený, tělo měl deformované omezenými rozměry skrýše. Podíval se nad sebe. Otevřenými dveřmi šetníku na něj zíral Lidoop a pokoušel se o jakýsi přátelský šklep. Byl nahý. Prakticky celé tělo měl oholené. Ve žlábku rozložitého hrudníku se leskl malý zlatý křížek. Luis ho okamžitě poznal. Koupil ten šperk Filipovi na Champs-Élysées těsně předtím, než začala válka. A teď spočíval v houští oranžovo-červených chlupů. Zvíře zdvořile nabídlo Luisovi ruku a ten se jí automaticky chopil. Stisk drsné dlaně ho vytáhl spod Solalova těla. Nedokázal stát rovně. Nohy měl jako z gumy, kolena a kotníky mu vypovídali službu. Opičák ho podepřel. Luis prudce natočil hlavu, aby se mohl podívat do šatníku, kde ležel Solal, schoulený jako dítě v mačině lůně s tváří přitisklou ke stěně. Zvíře zavřelo zamrtvalou dveře a pomohlo Luisovi k umyvadlu, aby se mohl vyzvracet. Filipe? Luis si matně uvědomoval, že ta žena je dosud v místnosti, v posteli. Právě se probrala po noci lásky. Filipe, kdo to je? Zašmátrala po prášcích, jež leželi na stolku vedle postele. Zvíře k ní beze spěchu přešlo a vyrazilo jí je z ruky. Aha, Filipe, prosím, chceš, abych šla i s tímhle? Půjdu, jestli to chceš, jenom mi dej ty prášky. Ukázala na Luise. Většinou se starýma chlapama nechodím. Lidoop na ní zavrčel. Výraz zasčiny tváře se změnil, jako by si poprvé matně uvědomila, s kým má tu čest. Ale ta myšlenka byla příliš komplikovaná pro její zdrogovanou mysl a tak to nechala plavat. Prosím, Filipe, kňourala zrska. Opičák držel v ruce fotografii z krbové římsy, tmavým nechtem si ukazoval na Luise a radostně se usmíval.
poznával ho, i když uplynulých 40 let z něj odčerpalo spoustu života. Louis, proneslo zvíře, shledalo, že se to slovo lehce vyslovuje. Starec už neměl co zvracet, ani bolesti mu nezbývalo. Je konec století a člověk by měl být připraven na všechno. I na to, že ho jako přítele svého přítele přivítá oholená opice, jež se před ním zjeví jako přízrak. Louis pochopil, že mu neublíží. Filip pravděpodobně vyprávěl opičákovi o jejich společném životě. Vnukl mu stejnou lásku vůči Kateřině a Louisovi, jakou chovalo oddané zvíře k němu samému. Louis, opice ukázala na dívku, seděla teď s roztaženýma nohama na posteli, nabízející se k jeho potěše. Louis zavrtěl hlavou. Dovnitř a ven, z části fikce, z části fakt. Tak daleko to došlo. Nahá opice mu nabízí ženu, lidskou samičku. To byla poslední, pomoz mu Bůh, ta úplně poslední kapitola fantastického příběhu, jenž začal jeho prastrýc. Od lásky k vraždě a zase zpátky k lásce. Láska opice k člověku. On to zavinil těmi svými sny o fiktivních hrdinech prosáklých absolutním rozumem. To on navedl Filipa na myšlenku realizovat příběh ztraceného mládí. On je vinen. Ne ten ubohý naparující se opičák, ztracený mezi džunglí a burzou. Ani Filip toužící po věčné mladosti. A už vůbec ne, chladná Kateřina, která po dnešní noci zůstane úplně sama. To on. Jeho zločin, jeho vina. Jeho trest. Získal opět trošku citu do nohou a tak se začal šourat ke dveřím. Vy tu nezůstanete? Zeptala se Zaska. A tohleto... Louis se nedokázal přimět, aby to zvíře pojmenoval. Myslíte Filipa? Nejmenuje se Filip, zavrtěl hlavou Louis. Dokonce to ani není člověk. A jak to myslíte? Odvětila dívka a pokrčila rameny. Za zády mu pronášel Lidoopěho jméno. Tentokrát z jeho úst nevycházely žádné hrdelní zvuky. To opičí patro zachytilo Filipovu modulaci s nervy drásající přesností. Lépe než ten nejcvičenější z papoušků. Byl to Filipův hlas naprosto bez chybičky. Louis, řekl Lidoop. Žádné prošení, žádné škemrání. Jenom vyslovoval jeho jméno z pouhé radosti, že to dokáže rovný s rovným. Kolem jdoucí, kteří viděli toho starce škrábat se na zábradlí mostu Karusel, neudělali nic, aby se mu pokusili zabránit ve skoku. Napřímil se, chvilku balancoval a potom se vrhl do vody, vzpínající se v ledové tříšti ker. Jeden nebo dva lidé přešli na druhou stranu mostu, aby se podívali, zda ho strhl proud. Strhl. Vyplul nad hladinu obličej modrobílý a prázdný jako obličej novorozeněte. Potom ho nějaký potměšilý vír chňapl za nohy a stáhl ke dnu. Temné vody se zavřely nad jeho hlavou a řeka se dál hnala svou cestou. Kdo to byl? Zeptal se kdosi. Kdo ví? Byl čistý, bezoblačný den. Poslední sníh této zimy už napadl a v poledne zase začne tát. Ptáci rozradostnění nenedálým sluncem poletovali nad Sacré-Cœur. Paříž se začínala odstrojovat pro nadcházející jaro ze své panenské běly, jež byla příliš potřísněna, než aby se jí mohla hned tak brzy přihodit. V pokročilém ránu si volným krokem vyšlapovali mladá rusovlasá žena
a její rozložitý ohyzdný společník ke schodišti Sacré-Cœur. Slunce jim žehnalo, zvony vyzváněly. Byl nový den, nový den, nový den, nový den, nový den, nový den, nový den.